给我妈卖，jako by další díl se snadek, myslím, že už 16. nebo 17. Teď si úplně nejsem jistý, ale to uvidím, až to budu stříhat. Hebek. Okay, jako zatím to nějak těžký není, je to docela snadný zatím. Jako jo, ne úplně, ale docela by mě zajímalo, kde je Free. Aha, tadyhle. Jinak dneska si dáme asi jenom tuhle osmisměrku, jo. Jo, market. Tady je vy. Live. Merlot. Kar. Red. To je určitě v nějakém slově, jo. Retno, tak jo, to je z dnešního videa všechno. Dej like, odběr a znáš to. Tak jo.